Novináři veřejnoprávní televize, a to především obyčejní novináři, ale hlavně moderátoři zásadních pořadů a investigativní reportéři, by měli být registrováni ve veřejném rejstříku, veřejném registru konfliktu zájmů. Týká se to BBC. Navrhl to konzervativní poslanec, respektive navrhují to konzervativní poslanci. Ano, ano. Jsem si jistá, že Česká televize tento krok ocení a bude v tom BBC následovat. Týkalo by se to například Václava Moravce a Marka Wollnera. A teď vám ukážu a řeknu, a samozřejmě i dalších jejich kolegů. Teď vám vysvětlím, proč a jak se to všechno vlastně událo. BBC totiž teďko otřásá další skandál. Ano, ano, já vím, že jste si všimli, že informuju poslední dobou hodně o různých skandálech BBC. A tohle je další. Takže nejenom to, že lidé už odmítají platit poplatek za BBC, protože se na ní prostě není dívají, zvlášť na její zpravodajství, ale a kromě toho, že jsme tady měli nějaký konflikt zájmu i jenom kvůli Brexitu a dalším věcem, tak se vracíme se zpátky, přesně tak, a mimochodem tenhle ten konflikt zájmu a celou tuhletu kauzu o tom a debatu o tom, že novinářům by se měl udělat také veřejný registr jejich majetku a hlavně konfliktu jejich zájmu, něco podobného, jako je u politiků, tak celé to vyvolala Fiona Bruce. Fiona Bruce, ano, ano, to je ta redaktorka, o které jsem vás už informovala, je to prestižní moderátorka BBC, dalo by jí právě naroveň podobně jako Václava Moravce. Sice to úplně není, ona je přece jenom o dost, jaksi, já nechci říct chytřejší, aby to neznělo jako blbě, ale řekla bych, že je několik levelů ještě nad Václavem Moravcem, ale já chápu, že Česká televize nemá kapacity, takže prostě ty pozice, které jsou BBC, přece jenom obsazovány ještě trošku kvalifikovanějšími a šikovnějšími lidmi, prostě obsazuje druhou ligou, ale v pořádku, chápu. Takže tyto přece jenom Fiona Bruce je dobrá, velice dobrá moderátorka, ovšem je velice nakloněná Evropské unii a právě, že byly takové dohady o tom, že ona vlastně protěžovala politiky, kteří mluvili ve prospěch BBC a ve prospěch Evropské unie a snažila se spíše potlačovat a dávat menší prostor politikům, kteří byli pro Brexit. No to už jsme řešili. Tahle redaktorka má totiž velký konflikt zájmu. Fiona pracovala, už vlastně pracuje BBC dlouhé roky, je něco... Teďko vlastně převzala pořád BBC Questions Time, o kterém vlastně v podstatě mluvím, kterého se to týká, převzala ho od ledna. A právě v podstatě od té doby, kdy ho převzala, tak s ním začaly být tyto závažnější problémy, i když oni už byli tak nějak trošku předtím, ale teď se to tak jako vygradovalo. No a ona byla velkou tváří BBC, byla dokonce jedna z prvních žen, nebo první žena, která moderovala Zprávy v 9 a tak dále a tak dále. Takže je to velice dobrá moderátorka a také jí to velice myslí, a to i biznesově. A teď se dostáváme k tomu střetu zájmu. A proč tak strašně, zjistili jsme, nebo tedy já jsem to nezjistila, ale britská média vyšťourala, jak si moji kolegové novináři vyšťourali na ní, co a jak, proč tak strašně moc chce zůstat v Evropské unii. Fiona je totiž zainteresovaná, má zainteresovaný podíl v právnické kanceláři Henley & Partners. A tato kancelář, což je mimochodem co zvláštní, protože tato kancelář dělá něco, co dokonce ani sama Evropská unie úplně nechce, ale zároveň vlastně využívá toho, že Británie je členem Evropské unie. Tato kancelář zprostředkovává zlaté pasy. Zlatý pas je to, že když investujete obrovský balík peněz v nějaké zemi, tak si za to v podstatě v uvozovkách můžete koupit občanství té země. Jedná se konkrétně o Nový Zéland a Rakousko. Rakousko tedy je to území Evropské unie. Tak nabízí bohatým investorům nebo bohatým Britům, aby si mohli koupit zlatý pas, aby vlastně zůstali třeba i poté občany Evropské unie, což je pravda, to se tady dělá, jsou tady takové zajímavé věci, a to možná o tom někdy jindy, jakým způsobem se Britové, ti, kteří chtějí zůstat v Evropské unii, snaží získat občanství zemí Evropské unie, aby zůstali občany, aby spíš občany, oni vlastně tak nechtějí zůstat občany unie, oni chtějí mít pas, tak aby mohli v létě cestovat prostě na dovolenou, oni si jim
většinou moc nejde. Takže ta Fiona má prostě velký podíl téhleté právnické kanceláři, která ale právě z hlediska práva je teď vyšetřována, že provádí nelegální činnost. Je to vlastně nelegální udělování občanství protiprávní, dá se říct, skoro nebo na hraně zákona. Takže toto, plus vlastně ještě jeden kolega z BBC toto dělá a oba dva jsou velice vysoce postavení právě moderátoři. Takže něco asi jako doby něco takového nebo obdobného dělal třeba Václav Moravec, měl třeba nějaké zainteresovaní, představme si, co kdyby třeba Václav Moravec měl, má v budoucnu měl třeba blízko k někomu, kdo je vysoko postavený, je nějaké vysoce proevropské straně. No, nebudu nikoho jmenovat, ale řekněme, víte, jak to myslím? Třeba, co kdyby se spojil s nějakým politikem, bydlel s ním, tak. Víte, jak to myslím? Co se říká? Říkají se různý divné věci. Nebo co třeba Marek Wollner, že jo? Tak co třeba i on, kdyby se spojil také více s nějakým politikem, když u něj si to teda nemyslím, nebo u něj nic takového není známo. To myslím, že jeho partneři jsou asi z jiné sféry, netuším. Fakt netuším, ale ať už obchodní, či kamarádi a podobně, nebudu vůbec specifikovat, ale myslím si, že možná to taky není úplně od věci a jak už se ukazuje u BBC, tak která, u které se teď přemýšlí, že se bude financovat jinak než z koncesionářských poplatků, což by se mělo řešit podle mě i s Českou televizí, protože řada lidí prostě už odmítá se dívat na zpravodajství, které podle nich není už vyvážené. I když stále si myslím, že přece jenom pořád je kvalitnější zpravodajství BBC než České televize, co můžu takhle posoudit, ale možná jsem trošku špatně nějak jako naladěna. Ale i přesto tam vidím taky velké problémy u obou stanic, no a takový to velký proevropský humbuk. Ano, a myslím si, že to je jedna věc, takže to jsou peníze, dále jsou to prostě netransparentní zprávy a tak. Nejděsivější pro mě jsou jako zprávičky pro děti, kdy se snaží jako Česká televize říkat dětem, co si mají myslet a započala jich indoktrinaci. Jako, no nic, k tomu někdy něco řeknu ještě jinak. To mě opravdu se nelíbí. Pohádky jsou OK, ale myslím si, že některé věci jsou trošku mimo. Každopádně, ať už je to tak, či tak, je to zase další docela zajímavá věc. Myslím si, že zvlášť investigativní redaktoři, jako třeba Marek Wollner, jeho kolegové, právě Václav Moravec, ale i další. Já vím minimálně o jednom redaktorovi České televize, který má více než jak conflict of interest, minimálně jemně řečeno. Vím stoprocentně minimálně o jednom, o kterém, kdybyste se dozvěděli něco, byla by to velmi zajímavá kauza, kterou by minimálně reportéři ČT velmi snadno mohli vysílat, ale je to jejich kolega. Ne z reportérů ČT, ale ze zpravodajství. Ničeho se nebojte, nebudu to dlouho tajit. Ale ještě potřebuji získat nějaké další informace. Dávám je dohromady. Pokud budete chtít, pište mi, zveřejním to, pokud to zajímat nebudete, nemusím. Každopádně věřte, že novináři České televize nemají Českou televizi jako jenom jeden jediný job. Ne všichni. Pak se omlouvám, pak jsou tam takoví, kteří opravdu jsou poctiví napříč programy zpravodajství aktuální publicistika. Nechci říkat, že ne, ale co si budeme nalhávat, myslím si, že by tam byly velmi zajímavé vazby. A myslím si, že by to nemělo být jenom o majetkovém propojení, ale i o osobním propojení těchto lidí. Myslím si, že novináři jakožto sedmá velmoc, což kdysi bývalo výrazné, ale teď bych řekla, že se to poslední dobou stalo ještě výraznější, vzhledem k tomu, že novináři přestali být novináři, ale začali se domnívat, že jsou jakýmisi mentálními, pomalu náboženskými, filozofickými guru, kteří mají určovat, co si mají lidé myslet, co ne. A překračují míru svých pravomocí. Novinář může
může a má prostor vyjádřit své mínění, své názory v názorových formátech, komentářích, analýzách a podobně. Ale ovšem já bych řekla, že opravdu se to už projevuje i do kaus a není to úplně v pořádku. Ať už z jedné, či z druhé strany. Není to úplně OK a u veřejnoprávní televize by to prostě být nemělo. A já se obávám, že České televize máme mnoho případů, též podobně jako BBC, že se toto děje. Takže asi takto. Čili je mi to líto. Nepodezírám samozřejmě všechny redaktory České televize a všechny novináře, ale myslím si, že opravdu bychom se taky měli zamyslet, protože pokud někdo má určitý kredit, že může do vysílání, které vidí spousta lidí, pouštět reportáže, které jsou někdy i velmi jednostranně dělané, tak si myslím, že a jde po někom, tak si myslím, že by měl vlastně být v pořádku. Nemělo by mu to vadit tenhle ten rejstřík, tenhle ten registr. No, protože ten vlastně ukazuje, můžete ukázat, že jste čistý jako lilie a já věřím, že 80, možná i 90% novinářů, ne, 80% novinářů určitě tak to jako v pořádku bude, ale z mý vlastní zkušenosti vím, že minimálně těch 20% bude mít velký problémy. Jako to mi věřte. To mi fakt věřte. Ale on to třeba nemusí být, oni nemusí o těch kauzách, kde jsou ve střetu zájmu, informovat. Takže, ale myslím, že je dobrý to vědět, protože jako i já vám garantuju, že ani ten registr nevyřeší spoustu věcí, jo, protože spousta vztahů je takových, že jako nejde za ní ukázat žádný ty. A já popravdě řečeno, mě se to úplně nelíbí teda registry na jednu stranu, protože já nejsem moc pro takový to jako šmírování, registrování a tak, ale v momentě, kdy novináři opravdu se začínají chovat tak, že lustrujou lidi a politiky, tak si myslím, že s nimi musíme nakládat podobně jako s politiky. Protože oni překračují pravomoce toho hlídacího psa demokracie, jaké vlastně mají mít. A v tom případě musíme hold překročit i tyhle ty meze, kterým by jinak prostě měli taky zůstat někde jinde. Minimálně do té doby, než se novináři nedají zase do pořádku. Je mi to fakt líto, ale v tomto případě čekám, že Česká televize sama a dobrovolně bude následovat BBC. A určitě vás v newsroomu, který je jistě zaměřen přece na mediální věci, ne? Tak nějak, tak určitě vás nezapomene informovat, že BBC toto navrhuje. Jsem si tím zcela jistá. Ani se neodvažuju přemýšlet o opaku, že by na to zapomněli. Vždyť BBC je jejich velkým vzorem. Mějte se hezký den vám přeje Janina z Londýna. Inspirativní víkend. Mějte se pěkně.